Oj, že jo. Já ti dám lávku. Já pro svůj kanál a Patrik. Tak zara sílu, hele, den dva na Rychlebských stezkách. Tenhle ten úvod jsem měl natočený, teda takhle, myslel jsem si, že jsem ho měl natočený s Patrikem, který vás tam pozdravil do toho videa. Jede auto. No, ale bohužel, jak už jsem se zmiňoval v tom videu minule, prostě jsem to nenahrál. Myslel jsem si, že nahrávám a nenahrával jsem. Bože, není možný se mnou. No, takže jsem tohle video, takže jsem tenhle úvod nahrával znova. Celkem se mi povedl, měl jsem z něho radost, ale nějak jsem si ho zapomněl z karty skopírovat do počítače a tu kartu jsem sformátoval, když jsem byl natáčet další video. Takže to natáčím po třetí. Neuvěřitelný. No, každopádně, tady už jsme se s Patrikem pouštili do větších akcí. Místama to byl opravdu vítr z hor. A já musím přiznat, že když jsem sjel verlibu, tak jsem z toho měl takovou radost, jako ne z toho, že bych to jako sjel, ale spíš z toho, že jsem to přežil. Musím říct teda, že jsem si s Patrikem opět zabajkoval parádně, byl jsem rád, že jsme se potkali. A to bajkování s nimi fakt chybí tady, jo. Škoda. No hele, nedá se svítit. Takže vy se teď pojďte podívat na tu hrůzu se mnou a na pár Patrikovo výzev, já nevím, prostě si sjel pár šutrů, a, který já jsem nedal a já jsem ho z toho natočil, takže jdeme na to, vzhůru do bezvědomí. Jako je to pěkný, ale ty vole, ty úzký úseky, to není nic pro mě, ty vole. Jedem, no. Jako to víš, že to ne to. Co nedám, to vysrabím. O, víš, že jo. Já ti dám lávku. Jedem stereo, já pro svůj kanál a Patrik. Pokračujeme. Patrik si to sjel, já jsem si ho natočil a já budu dál srabit a uvidíme, no. Já jsem se na válku, musím bojovat, ty má nemám zacvaklo, to jsem ale máčo. Takže vedliba, vedliba, veleryba. Zatím jedu. Jsem to vzal na prasáka. Ale už to asi začíná. Ty vole. A teď jsem cvaknul nohou, ale jedu. Jedu. Oh, ty vole. Dobrý. Je to v hlavě, je to v hlavě.
ale jako pocit dobrý z toho nemám. Tak na ten ti serebarek. Asi by to šlo, samozřejmě, že jo. Ale mě ty sviče vůbec jakože nejdou. Takže... Vážení, myslím, že tohle je vrchol mýho snažení. Ty vole, ty lávky, ty mě zabijou, ty vole. Lávky už ne, lávky už ne, já už nechci lávky. Ty pičo, sjel jsem to, sjel jsem to. Ty vole, jedu, lidi, jedu. Jo! Jo! Jedu. Bolí to. Ty vole, mám ještě furt rasovaný ty ruce. Jako... Ty vole. No, tady na tom to bolí, vole, co? Ti věřím. Já mám co dělat na tomhle. Trošku skočky, ale... Já tam skákal. Já jsem to pustil, říkám, jebu. Krem s medem. Pokračujem. Jo, to je tato část, ta je hodně jako to, tady se bojím skoků, tady letěch. Jo, to je tady ta prasárna. Jo, na těchto pláštích si troufám víc, no.
problém, to já jsem nemusel šlápnout. To víš, že jo? Nasrat a rozmazat. Ups. Jedem, s medem. Krá, nemám nacvaknuto. Super Flow 4. Ty jo? Já točím. Jedem, pokračujem. Kde tam budeme mít i akčního hrdinu. Ježiš, jsem to přebrzdil malinko. Stačí to, pustím. Ježiš, tady to zase, to jsem mohl sjet vlastně, nevím, proč jsem to nesjel. Tady je lávka, zase jsem jí objel. Ach jo. No. Kompreska. Tady někde bude ta kláda, že jo? Tu taky, tu nedám, no. A to nevadí, tak ji zase převedu. Jako je široká, no, nevím, proč mi to hlava nebere. Budu muset natrénovat tyhle úzký věci. Jako, hele, až to jednou přejedu, tak už to pak budu dávat, ale... Breakdance. Boom.
který podel Černého potoka po druhé. Protože poprvé došlo k chybičce a trachta ho nenatočil, jo. Tak, tohle je takový odpočinkový, na pohodičku. Jsou tam teda úseky, které jsou trošičku těžší, ale děti to by to zvládnout mohly. Když to člověk rozhulí, tak je to docela maso. Nebylo špatný, ne? Když to rozjedeš, tak to je pěkný. Ty vole. Říkám, no, když se člověk rozhulí a dolů nechci, tak to i baví. No a to je vše. Takže, penzion Radost, parádní ubytování, pohoda, dobrý prachy, no, příjemný pokoj. Samozřejmě to není žádná pětihvězdičková sranda, že jo, to prostě normálně ubytovna, ale super. Za ty peníze, příjemná obsluha, no, nedá se platit kartou, to je nějaká nevýhoda. A Wi-Fi teda prostě bída. Dole v hospodě OK, ale tyhle na pokojích tam prostě, to je jak sebe, kdybyste byli odříznutý od světa. Takže kdo si chce odpočinout, to je od technologií, tak jako má možnost. Signál tady není a Wi-Fi funguje na pytel. No a to bude z dvoudílný série rychlebských stezek všechno. Takže se mějte hezky. Doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte like a odběr, ať vám neunikne to příští video, který bude, doufám, zase nějaký ze závodů, anebo nějaký bajkovačky u nás v Brdech. Takže, jdeme do.